Takže zdravím všechny, já jsem Ogi a vítám vás u nového videa a tentokrát jsem tady u nové série Clash of Clans, protože na hlavním účtu jsem třeba několikrát, teď nebzuč, neměl třeba co dělat, tak jsem si založil i druhý účet a myslím si, že to bude mnohem záživnější a budu taky častěji let's playem. No a jsem tu s Petkolem. Čus! A myslím, že můžeme jít teda na to. Petkol se tady, Petkol moc nebude mluvit do videjka, ale když tak se ozve někdy. Tak, jsme teda na vesničce, která už je malinko rozjetá, level 11, pojmenoval jsem jí, co to furt zvoní, aha, Facebook mám, pojmenoval jsem jí teda Chief Ogi a jsem teda už u nás v klanu, samozřejmě takhle nízký levely nebereme, nějaký teda tady jsou ještě, když jsme byli v té krizi, takový tý, ale jsem tady opravdu nejmenší, level jsem v bronzu a tak mám samozřejmě i kolídra, že dám si úplně obrovský trupy a sám mám jedničkový všechno, takže v pohodě, jo. Sám si zůstal ve svém klanu, ale mě vyhodil. No, je to těžký. Tak jak vidíte, máme teda plný storage elixíru, takže rovnou asi něco upgrademe. Já si myslím, že na to, že jsem level 11 a townhall teda 3, tak mám docela luxusní darbaraxi, protože už mám ve obou gobliny, což je fakt super. A máme teda dva buildry. Asi bych dal upgradeovat něco za ty elíčky, takže tady se podíváme. Asi gold storage, těch mám hodně. A my budeme verbovat trupy, takže hele, Grider. Děkuju, taky musíme napsat ať pozdraví do videjka. Jinak videjka budou opravdu kratoučky, protože půl hodiny videjka to nemá smysl, to nikoho nezajímá. Pozdravte do videjka. Cože, jo, už jsem tady dlouho, teďka jsem tam teda, já jsem tady opravdu každý den, ale tak jakože jenom vyzvednu, něco dám upgradeovat, jakože nic moc. Takže zdraví Atom.cz, Atom.cz. Asi si teda ukážeme, nebo takhle povíme, co mám za levely budov, tak třeba tady mám army campy oba dva na dvojce, tak to jeden teda dáme rovnou na trojku, ať se zbavíme nějakých elíků. A dáme teda trupy dělat. Snad vyjdou elíky. Ještě tady teda barbary nějaký. Tak v pohodě. Ještě nám zbyl skoro litr elíků. Takže zdraví teda ten Atom a zdraví Daniel SVK, který už je teďka v krystalu 2 dokonce, což je super. Ty jo, je v pohodě. Můžu zeptat, tak ty tady na tom novém účtu nemáš připojený Facebook? To se vlastně mrknem, počkej, kde to je, tady. Já vlastně si ty účty pořád přepínám, protože já ty účty mám na jednom zařízení. Takže si jenom přepínám mezi gmailovými adresama a kdybych si měl takhle pořád připojovat na Facebook, tak by mě to nebavilo, ale samozřejmě, kdybych někoho hledal, tak mi opravdu nezabije těch 30 vteřin se tam přihlásit do toho, v pohodě. Nevím, jestli zdraví teda ještě ten Kubík, co jsem? Každopádně tě teda, děkuju všem, co pozdravili. Máme tady teda ty hogy v Klankáslu, Baraxy máme, pak tady máme elixír kolektory na 4, všechny 3. Gold miney máme na 4, taky všechny 3, což je super. Není to, mám pocit, na maxu, není. Oni opravdu ty upgrady jdou docela jakože hodně. Pak máme teda kanony 3, které už jdou dokonce na 4 na tomhle 3, což je docela hodně. Pak tu mám teda architekturu trojkovou. Gold storičky v obě na 4, elixir storičky na 3, že to mám jakože takový symetrický všechno. Tak, kalanká slovo 1, na 2 ještě asi fakt nedám těch 100 000, protože na to nemám ani ty storage, že jo. No, achievementy, tak tam jakože fakt nic od toho, tak to je většinou ta jedna hvězdička, dvě snad nikdy nemám. No a jak jsem se tady ještě, se teda rozpovídám, jak jsem se teda dostal k tomuhle účtu, tak nikdo nezdraví. Tak právě, že třeba teďka, jak mám ty upgrady v laborce, které trvají třeba i 10 dnů, prostě strašně dlouhou dobu, tak opravdu jsem pak jako Clashko je opravdu moje top game prostě na mobilu a třeba jsem se nedostal na kompa, tak jsem prostě chtěl něco hrát, když jsem odpověděl na všechny lidi, nikdo napsal a tak, tak jsem prostě neměl co dělat třeba zrovna. Tak jsem si založil právě tu druhou vesničku a opravdu je to krásná nostalgie si takhle na všechno vzpomenout a opravdu super opáčko takový. Ještě teda zdi, zase je upravená grafika zdi, jak můžete vidět. Mám tady teda pár na trojce, jinak mám na dvojce, protože je to docela drahý. A až se nám teda ještě udělá pár trupů, tak půjdeme etek. Tady Petkol podal žádost, vem to mě pijel jsem zpět. No jo, no. Bohužel.
Já se ještě furt sněju. Pak tady mám teda bomby na dvojce a jako už není víc o čem kecat, protože že jo, tak takováhle malá vesnička, jako nic ne to. No ještě si teda povíme, můžeme o klanu War, natáčíme asi 6 minut, takže jako můžeme si cokoliv dovolit. War nám teda startuje za minutu, určitě si podíváme ještě na start. 54 nás nezabije, že je pět kola. Se tady předáváme mikrofon. Já jsem teda z hlavní účtu nadonatoval s pomocí tady Parkour Mastera Lava Houndy dvojkový, protože máme ten klan level 5, takže se zvyšuje ta trůpa. Já teda jsem dostal něco jiného dráčka, Valkyriu a Archery. Já se také přitulím, aby se byl takový to neblíže. Ne, ale pět kole, to je dobrý, můžeš jít zase dál. Pak tady je teda ještě pár Lava Hound pro ty, co měli samozřejmě 30 místa. No a pak tady jsou nejslabší hráči, mají dráčka. Balony nějaký dokonce, to jsem nevěděl, že to takhle má. Prostě je to různý a soupeři vlastně asi nemůžou skoro odhadnout, co bude v tom v klankáslu. Jedeme tady proti nějaký Akademie Oscura. Clan Location Costa Rica. Je to teda Clan 5, mají 36 vyhraných war. No bude to ještě zajímavá war, ale vybrali jsme docela dobrý lidi, třeba jako tady mě. Samozřejmě. Pak tu máme teda Parkour Master, malý účet, Kubika. Aha, už se nám dal Battle Day, takže to všechno nepřečteme. Tak jsem zvědav, jestli už půjdu nějaký ataky. Tady jsou teda nepřátelé, já to teda ještě dočtu. Adama Fresleho, Honzu, Janžiška, Hayden, Ježiška, Doktor Bugun, Bibi, D-Mad, Forest, Atom, Mr. Zletič Lepek, Jakim, Matko, Fredis, Redis, Serala, Daniel z BK, já, Black, Parkour Master a Maxi, to jsou fakt jména. No třeba ještě uvidíme nějaký live attack, pokud někdo půjde, ať na nás nebo na ně, uvidíme. Nic, nikdo. Ještě jsme měli teďka Clan War teda nedávno, takovýhle score, sice jsme prohráli, XPčka jsou ale opravdu skvělý z T-War, úplně strašně mega mě to potěšilo, jsou tam teda asi 45 lidí, mám pocit, hodně jich taky odešlo, po T-War jsme teda kikovali. Ale opravdu je úplně úžasný, že takovýhle pár lidí, u mě jsem si myslel, že jsou všichni strašně neaktivní a přesto jsme dali 55 utiků z 90, což je to nějak málo, ale máme z toho 93 hvězd, což je opravdu skvělý, já bych nikdy nevěřil, že takováhle war bude. Takže XPčka nám to přineslo opravdu krásný, bohužel teďka nikdo neutočí. No a snad po 50 dnech vyhráme Clan War. Tak, my tu máme teda tunu střihu a tohle veliko má u nás už asi čtvrt hodinu, takže já myslím, že by to stačilo. My to teda ukončíme. Teda pokud se vám tohle videjko líbilo a z téhle série byste chtěli i další videjka, což myslím, že jo teda. Protože je to opravdu záživnější a vlastně můj kanál vlastně hlavně, na mém kanálu je hlavně populární jedině Kleško. Takže Kleško bude teďka vlastně i dvojnásobně možná častěji, když se budu teďka starat jakože o dva účty a natáčet. Takže já si myslím, že to bude opravdu skvělý. No, každopádně, pokud se vám tohle videjko líbilo, mohli byste zanechat like. Ještě bych se chtěl teda, zase to přeruším, ještě bych se chtěl omluvit, že teďka nebyly videa, byl jsem pryč a byl jsem nachcípaný, ještě teďka na mě slyšíte rýmičku, proto teda nebyly ty videjka. No a jak říkám, dopovím to ještě jednou, pokud se vám to videjko líbilo, můžete dát like. Do komentáře teda určitě napište, jestli chcete pokračování tyhle série. No, já se na vás těším zase u dalšího videjka společně tady s Petkolem. Čau. Čau. No a mějte se krásně a čus.